Tak, zemi, kterou nám chce představit třída Septima, určitě nikdo z vás nezná. Je to země plná piva, svíčkové a lidí, kteří právě oslavují výhru mistrovství světa v ledním hokeji. Promiňte, rychlé komerční sdělení, hledá se Vítek Vojtík. Já Heně, dobré. Já nevím, co to mě Dámy a pánové, vážení spoluobčané, dovolte, abych vás uvítal u svého posledního májového poselství ve funkci prezidenta České republiky. Májovi samozřejmě u příležitosti letošního Majálesu, poslední proto, že nenávistné dopisy vyhrožující mou asasinací, pokud do konce června neodstoupím z funkce, které se na Pražském hradě hromadí, už nelze zcela ignorovat. Důvody těchto událostí nehodlám a nebudu blíže specifikovat, neboť jsou dle mého v celkovém kontextu zcela irelevantní. V pozici hlavy státu mě ale čeká jeden poslední úkol, a to jest zvolit nástupce. V prvním kole voleb si občané odhlasovali 4 politická uskupení, která mají nyní za úkol představit své kandidáty. Já v následujících dnech budu objíždět celou naši zemi, poznávat její krásy a zvyky, ale hlavně politické kampaně jednotlivých stran. A na samotném konci června bude Pražský hrad předán nové hlavě státu. Co se ale, přátelé, týče mého funkčního období, tak slovy básníka. Bylo to krásné a bylo toho dost. Právě dost. Takže s Bohem a šáteček. První představená strana je MILF, Moravská instituce lidových frgáníků. Zavedeme vás do dědiny Vlachovice, kde sídlí osada Důvíků. Podívejte se, jak se žije u nás pod důlovým obcem. Dcerky, hopsajte! Jdem si zamňágat. Valaši se řídila jednoduchý pořekadlo. Kořalenka na svět přišla, aby starost z vlády vyšla. Zemáky a zelé živobytí celé. Co je za mnou? Dobrý den, pane Dulík. Bohužel vám musím oznámit, že se zde bude stavit přehrada. Co to plekotáš? Váš pozemek můžu koupit za nájemných 2300 Kč. Taková nabídka se neodmítá. Ty, drž grešu. Co ty hledíš, jak šamaskeši? Já se s tadyma nikdy nespakuju. Čuješ mě? Nenechajme chachary vezmu naše kopce, proto volte Dulíka z Vlachovické obce. Dulíka.
další volební spot strany Šit. Strana hornická i továrnická. 100 roků však těžil, mlčel jsem 100 roků, kopal jsem uhlí. Za sklep v rameni bez masem, svaly v železo stůly. Uhelný prach sedmi do očí, rubiny z rtů mi uhly. Ze vlasů, z vousů a z obočí, vysí mi rampouky uhlí. A dost! Kandiduju na prezidentku, bo idu zrušit všetku pracu v doloch. Všetko mě bolí a má... Další se představí BDSM, bohatá domácí strana materialistická. Proč volit Pražáka? Hele, tak koukejte lidi, my jsme tady jako v Praze, jako hlavní město. My jsme tady nejvyspělejší, že ano. My jako nějací sedláci na Moravě, jako požralí, no, špinaví. My vám tady udržíme tu kulturu. Nepustíme žádné brňáky do politiky hlavně. Ty jsou úplně mimo kulturního života. To je spodina. Takže my jsme tady centrum všeho, jako. Turisty tu máme nějaký, no, dost logicky. Památky taky. Koukejte, jak fotí Vietnamec. Peníze se točí, logicky zase. Milionář každý druhý, elita prostě. Koukejte tamhle na Pařížskou, to je něco. Samozřejmě všechno není o penězích. Ale když na ně přijde, nevíme, co s nima. Logicky. My se prostě postaráme o všechny. Logicky. Na závěr tu máme spod strany PIKO, pracovně intenzivní koalice občanů. Vítejte v Ústeckém kraji. Já jsem Dimeter, provedu vás krásami našeho kraje. I když se většina obyvatelstva řídí motem žlutá vesta, taky cesta, někteří jsou výjimky a spravují nám tady naše úžasné felcedesy, jako například tady náš kamoš Dežo. K Dežovi jsem si šlahnul Felici asi před měsícem, jediné, co mě na ní zatím udělal, tak je, že mi ujebal kolo. A jak to tady máte s gastronomií?